Čau lidi, možná jste na Facebooku viděli nějakou takovouto fotku. Takže v tomto videu se ukážeme, jak tohle vzniklo a co se nemá dělat, aby se prodlužka nezničila. Tady máme to prodlužovací přívod na bubnu a my se ho zkusíme předížit a změříme si, co se stane. A samozřejmě to nenechám dojít do takového stavu, aby to dopadlo až na fotce, ale pokusím se na to vysvětlit princip. To, co si musíme uvědomit, tak je, že když mám takto velké množství drátu, tak ten drát, i když je poměrně tlustý, tak má nějaký odpor a když něco má odpor, tak je na tom úbytek napětí a když se úbytek napětí na odporu vynásobí proudem, tak dostaneme výkonovou ztrátu. Takže tím pádem se nějaký výkon ztrácí i na kabelu a to právě může vést k přehřívání, protože samozřejmě tento výkon se vytváří v podobě tepla. Problém je ještě, když jsou tady tyto prodlužovačky smotané, že potom teplo nemá kam utíkat, protože když mám takto kabel rozmotaný, tak to teplo může utíkat všemi směry. Mezitím, co zde uprostřed, je daný drát zahřívaný ze všech stran, takže teplo nemám kam zmizet a tedy může dojít k rozstavení izolace v extrémním případě. Takže začnu tady jednoduchým pokusem. Tady mám takto prodlužovačku s vypínačem a já do ní připojím tento prodlužovací přívod. Tak teď připojím multimetr tady do prodlužovacího přívodu, přepnu ho samozřejmě na měření střídavého napětí. A ještě bych mohl zapnout prodlužovačku. A vidíme, že napětí je poměrně vysoké, a to 235,7 V přibližně. Takže to je jakoby napětí bez zátěže, teďka nedochází k žádnému úbytku napětí na kabelu. No a teďka si ukážeme, co se stane, když to napojím horkovzdušnou pistoli. Tady mám takto pistoli, která má příkon přibližně 1400 W. A já ji zapojím vedle multimetru do prodlužovacího přívodu. Tak napětí je 235,7 a já zapínám pistoli na jedničku. Tak můžete vidět, co se stalo, napětí kleslo na 226,8 V a to byla jenom jednička, takže asi poloviční výkon. A já teďka udělám to, že ji zapnu na dvojku, takže tady odemknu multimetr, napětí opět 235,5 přibližně a já zapínám na dvojku. Tak napětí kleslo na 221,5 V, což už je problém, protože právě to ten rozdíl, který je mezi napětím, které zde bylo na prázdno a napětím, které zde bylo pod zátěží, tak se ztrácí na tomto kabelu, což jej ohřívá. Já jsem to samozřejmě zkoušel poměrně krátkou dobu, takže to teplo, které vzniklo, nebylo tak velké, aby kabel nějak poškodilo, ale zde právě můžeme vidět problém. Takže teďka si to stejně ještě ukážem s funkcí relativního měření, kdy já multimetr vynuluju na tomto napětí zásuvce a teďka uvidíme pouze rozdíl. Takže zapínám na jedničku a rozdíl je 9 V a na dvojku je rozdíl 14,4 V. Tak a proč zde můžeme zanedbat indukčnost, protože a když máme ten kabel, tak tam vedou oba vodiče paralelně vedle sebe, takže působí magnetickým polem proti sobě. Když se navinutý vodič neprojeví jako cívka, tak se jedná o rezistor a nedochází zde k fázovým posunu a tedy můžeme vynásobit proud napětím nebo úbytkem napětí na kabelu a tím pádem získat výkonovou ztrátu. Teďka samozřejmě ten úbytek, který jsem měřil, tak není úbytek jenom na tomto kabelu, ale je to úbytek na cestě od trafa až do tohoto domu a dokonce tohoto kabelu. Takže teďka se pokusíme změřit napětí ještě jednou, akorát že pouze na kabelu. To udělám tak, že jeden z vodičů multimetru připojím přímo do prodlužovačky zde, ve které je připojen tento kabel. Tak teď je zde tedy nulový úbytek napětí, protože já teďka měřím ve stejné zdířce a tady mám jakoby spojené tyto dva vodiče a mezi nimi je pouze tento kabel. Takže teďka zapínám pistoli na jedničku, na dvojku. Úbytek 4,8 V, který jsem právě naměřil, tak to je úbytek na jednom z vodičů tohoto kabelu. A protože jsou tam aktivně používané dva, ten třetí je zemění pro proudový chránič, tak toto musíme vynásobit dvěma a vyjde nám tedy přibližně 9,6 V. Takže když těchto 9,6 V vynásobíme proudem, který pistole odebírá, tak tím získáme celkovou výkonovou ztrátu na tomto kabelu. Takže jdeme změřit proud. Kabel samozřejmě odpojím. Ampermetr na dosah 20 A střídavých. Takže s pravou zdířkou spojím kom a s druhou zdířkou multimetru spojím pistoli a fázi přímo do pistole. Tak zapnu multimetr, tak doufám, že to bude vidět.
Tak na jedničku. 4,38 ampér. A na dvojku. 6,94 ampér. Můžeme slyšet, že pistole se rozbíhla poměrně pomalu, což si právě myslím, že je kvůli tomu úbytku napětí. Když ji připojím přímo do zásuvky ve zdi, jak se to pomalu rozbíhá. Nicméně tady máme tady proud, takže můžeme vynásobit napětím. Takže jdeme počítat. Tak a tady můžeme vidět, že výkonová ztráta na kabelu je 66 W, takže to je, kdyby tam svítila 60 W žárovka, když představíte, jak se zahřeje. Takže toto by kabel opravdu poměrně rychle zničilo. Já jsem samozřejmě měl pistoli vždycky puštěnou jenom pár sekund, takže se kabel nestačil dostatečně ohřát, jinak on má tady tepelnou pojistku, která by měla vystřelit a odpojit kabel. Nicméně otázka, jak dobře by fungovala, protože si myslím, že jistí spíše ty zásuvky tady, než že by jistila teplotu celkového bubnu a celkového kabelu. Takže opravdu tady toto je důvod, proč nezapojovat takto výkonné spotřebiče do prodlužovaček a ještě k tomu smotaných. Tady na samotném prodlužovacím přívodu je napsané, že ve svinutém stavu může maximálně 4,8 A proudu, což je přibližně 11 W. A v rozvinutém stavu pak může 10 A, což je 2200 W.